doba než TOP 09. Já opravdu musím zareagovat na to, co tady přednesli dva pánové z rady, pan Belaník a pan Mráz. Divím se, že nemenovali mě, protože co pan Mráz kritizoval, tak v té radě jsem byl také já. A vím, že se privatizovali 3+KK za 80. Mám ho zaknutý. Jo, pardon. Že jsme privatizovali 3+KK za 80 a 10 let zpátek s 1%, jo. To odpovídá té době, nebyl k tomu pozemek, nebylo to samozřejmě zregenerováno. Ale pánové, jestli vy nejste schopni zohledňovat, že se cena vyvíjí také v čase a v změněných podmínkách, tak se mi sebe diskvalifikujete pro své funkce. No a dál bych pokračoval k panu Belaníkovi. Vy jste celou privatizaci postavili na nápravě křivd. Už to se dalo lehce vyvrátit. Dalo se to lehce vyvrátit vzhledem k tomu, že jste to stavěli v podstatě jako nárokové, a dalo se to vyvrátit prostě ve vztahu, že nejedná se o nápravu křivd vůči lidem, kteří vlastnili tady družstevní byty. Víte, jak to bylo, jaká skladba bytů státních, potažmo obecních, družstevních, jaká tady byla. A najednou z obecního nějakým způsobem dotujete tuhle tu skupinu, že jo, zvýhodňujete. Takže se dopouštíte, prostě vršíte křivdu na křivdu. A čím déle takhle působíte, jste ve funkci, tak tím víc těch křiv prostě vršíte. A krásně ukazujete, že pachatelství dobra je cesta do pekel. A tenhle ten materiál, ke kterému se bavíme, to je ukázka tunelování veřejného rozpočtu za bílého dne. Takže stáhnu. Přihlášený pan Holub.